Film Free Guy je americká akční komedie z roku 2021. Ačkoliv se na první pohled jeví pouze jako primitivní zábava na zaplácnutí nudného odpoledne, rychle zjistíte, že film skrývá mnoho poselství a v podstatě by se dal přirovnat k filmům Matrix, akorát v mnohem primitivnější a přímočařejší formě. Hned na začátku filmu jste uvedeni do virtuálního městečka, do kterého se přihlašují hráči. Městečko oplývá mnoha postavami na pozadí, kterým se říká NPC. Nejsou to hráči a nemají autonomní mysl. Je to jenom křoví, které má doplňovat městečko. Jsou tam prodavači, lidi, co dělají v bance, zkrátka civilisti všech možných profesí, se kterými můžou skuteční hráči interagovat. Zápletka filmu spočívá v tom, že Free Guy je počítačová hra, která používá kradený software od dvou mladých vývojářů, kteří do něj implementovali schopnost postav samostatně se vyvíjet a dělat vlastní rozhodnutí. Na základě toho jedno NPC získá vlastní vědomí. Uvědomí si, že je jenom nedůležitá postava v počítačové hře, že celý život hraje bezduché křoví, že jeho život a jeho svět není skutečný. Přestane si plnit zadané naprogramované úkoly dané počítačovou hrou a začne si žít svým vlastním životem. To se samozřejmě nelíbí majitelům hry, kteří oživlé NPC považují za hackera a pokouší se ho ze hry vyhodit. Film prakticky napodobuje klasický Matrix, ale místo agentů Smithů, co by honili Nea, jsou tu nalogovaní správci hry, kteří honí oživlé NPC, které si uvědomilo, že žije v nereálném virtuálním světě. Když navíc oživlé NPC pochopí, že se ve hře získávají úrovně páchaním zla, rozhodne se dělat pravý opak a všechny uchvátí tím, že se vyexpí děláním dobra. To bylo v dané hře, postavené vyloženě na zlu a násilí, do té doby nevídané. I sami hráči jsou překvapeni záhadnou postavou, která jako jediná nikoho nezabíjí, naopak pomáhá druhým a dělá dobro. Považují to za naprosto revoluční koncept. Oživlé NPC si postupně děláním dobra vybuduje takovou slávu, že přivede své okolí i samotné hráče k zamyšlení, přehodnocení svého přístupu, k uvědomění si pravdy o tomto virtuálním světě a tím spustí doslova revoluci. Majitelé hry se snaží celý svět zničit přechodem na novou verzi a vypnutím té staré verze se starými postavami, ale nepodaří se jim to. Film dobře skončí, postupně se podaří přivést všechna NPC ke zjištění, že nežijí ve skutečném světě. Hru se jim podaří s pomocí zvenčí změnit a vstoupí do něčeho jako zlatý věk nebo ráj. Je to nové místo, kde už nejsou hráči se svými kvéry a všudy přítomné nebezpečí. Je tam naopak klid, pohoda a krásný svět. Ryan Reynolds hraje bankovního úředníka, který zjistí, že je ve skutečnosti nehratelnou postavou ve videohře. A tak se rozhodne stát se hrdinou, který přepíše vlastní příběh. V prostředí, kde neexistuje žádná omezení a kde je vše dovoleno, musí zachránit svět dřív, než bude zničen.